Na dnešním kole se stalo hodně věcí. Twist byl keep inventory, takže vlastně nikdo nepřišel o své věci, když umřel. Já jsem první půlku kola těžil full dia pro sebe a potom jsem uklízel bedny u nás v basece. Taky se opravilo to, co nám Mates zničil minulé kolo a stalo se fakt největší náhodná věc. Eban, ta krysa se k nám přidala. To jsem slyšel, Eban byl zrádce západu a on si dovolil jen tak znova přijít a připojit se k nám. Absolutně mu nevěřím po tom, co se stalo minulé kolo s lifestealem, kdy mě naprosto náhodně zabil a vzal mi moje srdíčko. A já takového člověka na západě nechci. Kamo, to je crazy, Ebane, jak zase jsme spolu tady, ach jo. Je to takovej cyklus, no. Život je cyklus. Já jsem slyšel, že tady je trapka v těch branách, jak to tady funguje. Jo, tam je drop fall, tam je fall trapka. Na skuce. Tak, to se kterou nás varoval. Díky. Jo, děkuji. A helmu se mi nedával, že jo? Ne, nedával, ta s tou jsem umřel na flejze. A kluci, mám takovou informaci. No, jako. No. Teď jsem šel k XP. No, barvy, podle toho, jak reagovali, tak to byla jenom jo? Otázka času, jo, map, vole, jestli zradím jo, já je, nebo oni mě. Jo. To bylo no ta, by the way, ta jejich fas byla někde tady, prostě tady někde ve zdi je prostě obrovská díra, ale už to tady spravené, takže to mačky docela. Čau, epický koni! No, čau. Jak potřebuješ? Se tady máš? O, dobrý. Budete bourat Lidlovo houbu za jeho prohřešky, anebo to zůstane? To jo, mohl bych se na to asi zeptat, to jo. Já si říkám, že nechceme tady prostě pozůstatky po kriminálnících na tomhle serveru. To je taky pravda, no. To je ten Matesův hrob? Nevím, možná? Máte samo památník, zde bude ležet. No dneska, a by the way, proč jste na něj tam udělal, nebo jakože, co se to tam stalo, že se na něj zaútočilo zase? Chtěl mu vyresetovat hápka, no. Jo, takhle. No já jsem si říkal, že jsem viděl, že se tam nějak vraždilo, že housle někoho zabil, že housle byl zabit. Ano. Vy máte actual hezkou enchantírnu, what? Když jsem to byl já, tak ten jak byla uprostřed pole a byla totálně ugly. Ani nevím, kdo to vlastně stavil. Tady vlastně plno mám věcí, o kterých vlastně nevím. Hele, už je moc homosexuální, já odcházím. Asi pravda, ale. byl to takový moment, ale myslím si, že v rámci držení streamu pro 13 minut, jo, to je 13 pravda. Plus, tak bychom mohli přestat. Pravda. A ty tak už já, jdeš? Tak já myslím, počkej, máte tady loďku, jak potřeba si vidět loďku. Jo, máme. Je dřevo. Jo, ale to není málo loděk. Vy tady máte velice hodně loděk. No, já to tady teď celou dobu to tady uklízím, no. A vy zkuci. Oni jsou velmi nespokojení s tím, že jsem tradil. U nich. Kuci? Čau. Je pravda, že si... Galakte, nemáš barvy o nějaké? Ne, počkej. To je pravda, že si dovolil... Počkej, je pravda, že si dovolil Ebanovi, aby šel do naší báze? No jako nedovolil mě to jsem... přímo, ale jako... Tak jako... To tam jako, spíš jako... o to, že prostě Eban je na západě a já jsem myslel, že západ k vám může. No, to bylo docela individuální. No, jako nemáš právo povolovat nelíbí, komukoliv jít k nám a dělat tam, co chce. Jako to by mě, takže si vyloženě dovolil mu, aby šel k nám a dělal si tam, co chce. Ne. No, jako mě to nedovolilo, já jenom řekl, že to je
Evan si řekl, že ti to dovolil. A dělal co chce, přestože jsem mu říkal, ať počká, ať to nedělá, on prostě pokračoval. Dugrkain. A bránil se, že to bylo, že to bylo na tvoje povolení, což by znamenalo, že by to bylo i tebe znepokojovat. Tak jo, tak příště nechám Mixer a nevím, vyresetuje hapka, nebudu vám ani dávat. No já jsem říkal, že mě můžou být, že mě můžou být vděčný za to, že jsem to zamezil. A oni říkají, že Kasper začal říkat, no. Vy děláte, jak kdyby pro vás to nebylo výhodný. Ne, vás jako vyděláte, jak kdybyste úplně nejlepší je to pro nás jenom, jakože nás jste zachránili a vy to nic nemáte. A, no dobře, já jsem to taky jako něco získal, ale vy jste to získali daleko víc, protože vy jste nepřišli vůbec oni, já jsem přišel. Ne, my, někdo? Z našeho pohledu nám vůbec nic nehrazilo a vy jste si tady vymysleli nějaký útok. No, prostě. Já jdu za Fatlaxem pro Barvivo, tak jestli chcete pokračovat v konverzaci, tak pojďte se mnou. Tak kámo, teď jsme nedořešili jako vůbec. No tak povídej, jak chceš. Ty si tady určuješ právo dovolovat? Pěkný, no. No. Vyměnil by si stal za rybu. Nech kámo, mega pafra. Ty jsi se sebral? No dobré. Ne. Já on tady plave furt mega pafre. A nějaký i jeho kámoš, který je mega pafr, ale nepojmenovaný. Ne, to je fake mega pafr. To bylo, když jsem odjel pryč, tak jsem ho tady nechal tu silver fišku. Ježíš, vy jste idioti, kámo. Je to znělo skoro jako, že někdo malým megapafra zabil teďka, by the way. Protože určitě. Někdo se jim nechal kousit, kdo měl tornucevý armor. Pěkný, no. Kámo. Jo, jo. Zkus si pak to pořešit. Ahoj, zkusit dlouho, let it be. Hele, ty seš nový na západě nebo co? Tebe jsem tady ještě neviděl. Jo, jo, tenhle je nový. Ha? Aha, jak se jmenuješ Epic Kun? Jo, říkám to dobře. Jo. Ne. Epikun. To je náš takový típek. My mu říkáme Epický Kun, ale je to takové vtipné, že jo. Jo. Takové kamarádské pošťuchování. Tak, Evane. Vypojil jsem mi mikrofon, dobrý, už jsem se tady. Na srdci, čau. Pober si věci zemře, já se zatím promluvím se Skucim. Jasný. Můžem jít bokem. Van tady asi není, co? Tady seš. Já mám takovou otázku. Můžu se ptát? Jo, sorry, já se blbnit. No, ptej se. Můžeš tak lívnout grupku, jakoby jenom mezi náma? To miroruje nějak určitě tu interakci. Ne, no, jakoby, mám takovou otázku. Nebyl jsi předtím proti nám? Strany jdou, zase odejdou. To jsou nejdůležité věci toto. Dobře. A co se stalo s tím, vole, Lidlem, co se s tím stalo? Já nevím, ale on si nepamatuje nic před válkou, ještě jako předtím, než si došel ty vlastně, on si nepamatuje nic před válkou, co jsem tak pochopil. Jak je to možný? Úplně prázdno v té palici, nevím, jak je to možné, ale no teďka je to taková blbá situace, protože on vám minulé prej prostě vás zradil a prej vám ublížil něco tak, ale úplně mu za to nemůžeš trestat, když si to nepamatuje. No to je právě ta věc, kde jsem byl předtím s tebou. Asi. Můžu vykopat beacon diamond krumpáčem a vypadne mi, nepotřebuji silk touch nebo něco takového. Ne. Můžeš aj rukou. No. Co s ním teď ale? To jako bude s náma znova nebo? Asi. Tak jo. Jako víš co, nemůžeš ho trestat za něco, co jako neví sám. Mě jako prostě. Vlastně nic jako ne... Mě nic jako neudělal, že jo, takže já jsem tady v tom neviděl. Mě taky ne, já jsem tady ani nebyl na západě. No to právě to jsme byli předtím asi tam u Svijaky, asi kdy se to asi dělo nejspíš. Je to možné. Nebo jsme možná byli oba dva jako mimo jako no. Západ zrovna. Tam budou potom instant harming pouštěná, ano stačí. To je jako teda zajímavý, no. No, každopádně ještě taková věc, že teďka mu jako vyhrožují smrtí Galactus s Kasprem. Já jsem slyšel, že jdím prý od bochu bejsku. No, Skuci, máme ještě takovou jednu věc na řešení. To je první věc, se kterou Lidl došel, a to, že mu vyhrožuje Galactus a Kasper smrtí. Jo, to vím, no. Jo.
už to vyřeší samo nějak. Ale pro teď bych to taky nechala, když tak, tak prostě... No, já si myslím ale, že kdybychom je prostě nechali zabít Lidla, který je člen Západu asi teda, jako kdo ví, tak by to bylo nehorázné ukázání prostě slabosti. Neříkal, že má už jeden vlastně jeden život? No, ale jen jeden život a prostě když bychom si ho nechali zabít, tak by to jsme jim ukázali, tak jo, můžete si vraždit naše členy, když se vám pak jako nelíbí. Prostě od Západu, jo, to vždycky to byl jako západocentrický tento server. Dobrý, můžete ho vrátit zpátky. Ne, nějaký prostě, žiju v krabi. Hej, Invis. Kdo to je? Mluv, nebo mě zabijem. Má v sobě šíp, má v sobě. A má i trident. Má tridentu. A odplul. Odplul hodně daleko, to bude Galactus. No, takže Xeron. To je, no to bude Galactus spíš. První invis, který jsme viděli, měl Radiant. A tak jsme vyrazili ke Galactusovi a Kasprovi. Ty Eban si myslel, že to byl Kaspr a nebo Galactus. Protože kdo by tady měl Trident? Nakonec to i nebyl jeden z nich. Invisky u nás, popuju po... Asi nemáš splešky, co? Počkej, hoď taky nějakou si máš. Slyším housleho, je tady housle. Pozor, někde tady jsou, slyšel jsem housle. Portál. Pozor, i nás nebo... Ať to není trapka. Nebo brnou. Hm. Jsou tam, tady ještě. Mluví spolu. Není tu trepka, mluví spolu, vidíme tady v Invisu. Kamu, já vám tady byl? Já vám říkám, že to byl Galactus nebo Kaspra, že to byla domluvená distraction přesně. Aby tohle mohli udělat. Spolupracují spolu normálně. No tak jsme přišli o Lidla. No hlavně jsme přišli o Beacon, že jo? Koho zajímá Lidl? Jo, a jo, Beacon vlastně. Kámo, ten Beacon. A tak určitě víme, že to byl prostě Matez. To je 100%, ne, 100% to byl Kasper, protože my jsme tam byli se skucima Kasper, zrovna náhodou se vracím. A s kama se vracíš? No tady z dola, co je dole? No nic. Takže Kasper tam byl v té invise s tou tridentou, protože jediný na server, kdo má tridentu pomalu, tak je Galactus, který mu ji půjčil. A Kasper nás takto distraktnul, aby oni nám mohli ukradnout Beacon. Takže očividně na tu kooperaci navázali a je to hrozně očividné. Ale na co by jim byl náš prostě Beacon? To je ta otázka, na co by, no, na co by to chtěli? Jim je dobrý, protože v jejich base jim ho nikdo neukradne a budou ho jako actually využívat. Ne, ale je jako prostě, víš co, jako i kdyby ho měli. Symbol, to je status symbol. No spíš jako i vlastně kdyby ho použili, tak prostě víme, že to byli oni, že jo. A Matez tady už prostě jednou byl a prostě nám ten beacon vzal, že jo. No však ano, však to vzal Matez, ale já říkám, že nás Kasper distraktnul v té invise s tou tridentou. No a teď jak jako kde ten beacon bude, že jo? Jinak to jste si tady nikdo jako nevšiml, že jako u nás je jako třeba inviska? Ne, jsem... Další! Tady je. No. Tady před tebou a má trident. Ježiš, já bych tím šel... Další! Ne, to je ten tvůj šíp. Plave tam, housle to je, housle myslím. Housle. Yes, jo, housle. To je on. To je na beaconech, bych chtěl jenom říct. Jo, a dokážeš nám ten beacon zařídit zpátky? A co za to? Ještě tak chvilku jsem teďka z ruce celá ubral. Jak to. Co za to, jakoby... Pojďte normálně, teď... já západem ho zabít. No počkejte teď na mě. Teď na našem území a... Jestli taky pluju tam. Skucej. Ukradli jste nám beacon prostě. Skucej, on tady je někdo možná v invisce. A kdo je teď u nás, když tak? Sehnat. No já pluju tam, ale nemám strengthu, se potřebuji do ender chesty ještě předtím. To si nemyslím, kdo je tady u nás teď? No přes tak. Kdo tady je v té invisce? Housle? Matez? Nebo snad Xeron? No byl to Housle. Brej, Lukir se teďka domlouval s Kasperem. Ale ten prvku odešel, ne, takže je ten někdo další. Zpátky beacon, já chci jednu věc. Co tak teda? To je spojená s Ebanem. Nevím, jestli to dokážete obstarat, no, tam že je spojená s Ebanem. To je moreček. Někdo... Co si o tom myslíš, Ebane? Jo, sure, ano. Dobře. Jo, tak Eban říká sure, ano, dobře. Jo? Už jsem skoro tam, jste ready ho jít zabít? Jo? Jo? Koho? Tak kdo nes beacon? Na Flaze.
Ale ticho. Tady. Máš ho tady? Nemám ho tady. Ukrali nám beacon. Ano, můžete typovat správně, byl to Mates. Minulé kolo nám beacon taky chtěl čornout a když jsem to podařil, kdyby ho skuci nezabil. A tohle kolo náš beacon získal. A teď už je jen na nás, zda se pro ně půjdeme příští kolo, a nebo ne.